Čau, vítejte u nový miniserie videí Kaprář na vláčce. Tohle je první úvodní díl, ve kterém se pouze seznámíme s tím, co tyhle ty videa přinesou. A příště už se zaměříme na vybavení a na způsoby lovu. Vy, co mě dobře znáte, víte, že mý srdce patří výhradně kaprařině. Ale letos jsem se rozhodl vyzkoušet pro mě něco úplně novýho, a to je vláčka. Tuhle tu minisérii chci vzít hodně v humorném duchu, protože co se týče vláčky, tak jsem naprostej amatér. Naposled jsem vláčel, když jsem ještě šišlal. A opravdu neumím v podstatě, nebo nevím o tom vůbec nic, nikdy jsem se o tom nějak moc nezajímal. Takže pokusím se sbírat nějaké informace od kamarádů a postupně je předávat i vám. Stejně tak budu moc rád, když mi do komentářů budete psát, co dělám špatně, jaký dělám chyby a co bych měl třeba zlepšit. A já se to pokusím vždycky v dalším dílu promítnout, aby to viděli i ostatní diváci. Humorní vedra, který poslední dobou panovaly. A jelikož jsem nechtěl strávit celý den na tom horku v bivaku, tak jsem se rozhodl, že ten den zkusím nějak zužitkovat, protože kapři samozřejmě brali výhradně večer a ráno, tak aby ten den k něčemu byl, tak jsem se řekl, že zkusím i tohle. Jak vidíte, je potřeba se i pořádně nasytit. Je to stejně jak v té kaprařině. Člověk prostě nesmí být línej se nežrat. Obrovská škoda, že jste tohleto neviděli, protože jsem se teď úplně krásně rozsekal a celý jsem se plácnul do vody. Takže to pravý rameno, jak vidíte, jak je tmavý, tak to není tmavý tričko, ale jsem úplně mokrej. Takže příště se to zkusím natočit. Jak vidíte, tak je na co se těšit, protože určitě to bude sranda, protože mý levý ruce vůbec nebudou vědět, co mají dělat. Ale beru to jako obrovskou výzvu a věřím, že si užijeme kopu srandy. Takže u příštího dílu se na vás budu moc těšit a zatím čau.